Dnes je Blinkos den. Představ si, že sama navrhneš třpitivé samolepky. Blink Studio ti umožní vytvořit cokoliv pomocí těchto šablon. Nablízkej svůj život. Navrhni, přitiskni, nalep. Teď proměníš všechny nudné věci v perfektní stylové blink. Mobil, ať se třpití. Komp, ať se třpití. Navrhni, přitiskni, nalep. A můžeš tvořit podle své fantazie. Blinkos, vše se třpití. Dnes je Blinkos den. Blinkos od Koby.